Holky, tak za mě ta barva, za mě asi hruza, já tu barvu nemám ráda, tady tu velbloudí, nebo jak si říká. No tak já mám šatníku káděče, ale toto by se asi neskombinovala s ničím. To není ani hnědá, ani světlá, prostě tu barvu nemám ráda, tak možná proto ty boty si nedokážu představit vůbec u nikoho. Jednoducho to nie, to je skoro taký chlapský štýl, to nie je pre dámu.